Kompaktní, úsporný a ekologický. To jsou tři základní vlastnosti charakterizující nový Citroen C1. Tento vůz byl představen v kolínské automobilce TPCA, kde je rovněž i vyráběn. Sériová výroba těchto nových inovovaných vozů byla zahájena na začátku února letošního roku. Nová C1 s benzínovým motorem o výkonu 68 koní má průměrnou spotřebu pouhých 4,5 litru pohonných hmot na 100 km. Jedná se o minivůz, který je na trhu od roku 2005. Nicméně dnes prošel významnějším faceliftem, dostal novou masku, nový znak, nové čelounění, má kratší kapotu, určitě má líbivější design. U nového Citroenu C1 emise dosahují pouhých 99 gramů na kilometr a je to jediný vůz kategorie mini vyráběný v Česku. David Soldát, Televize Kolín.